Takže čus, my vás tady vítáme zase s Kaštanem a dneska to bude zase Minecraft Bed Wars. Ten první díl nešel předtím, ale oni ho zase ten. To je v pohodě. No, kde seš? Dole. No, už tě vidím. Kde to je? Tady je bedka. Co hledáš? Kde jsme? Hej, kde je ten? Hej, kde to je to? Nahoře. Úplně? Voda. Tam jak je voda? Jo, tady už to vidím. Běž někam. Já si tady plavu. Někam, já si to beru. No já jdu pro nějaký bloky. No, hodí. Nevíš, kde je obchod? Ne? A dobré, už to tam. Kuchtí. Kde je obchod? No, nevím. Máme tu craft, teda ten. Tady. Víš, že už to tady dávno postavili, tu cestu. Já vím. Čo nějaký, to je železo. Ať potom půjdeme na střed. Tatarka. Kamo, kde je zlato? Jo, ono je až na vrchu asi, že jo? Jo. Chceš vzít nějaký bloky, když tak? Jo, můžeš. Ale kde je zlato, to potřebuji sehnat, nejde je vůbec. Jo, tady. Kámo, potřebuje ještě jeden iron. Ne, on mi to zabere. Kámo, běž někam, pojď sem. Žlutej. Oni, když dva se perou, třetí se směje? Ne. Tak už se nesměju. Už mě zabili. Jsi se nějak přestal smát, ne? No, trošku. Já se tady radši počkám na železo. A jo, dneska to jede pěkně ten Minecraft. Už tam nemám ani takový vysoký ping, takže snad to bude lepší. A mělo by to být i líp zpracovaný, teda myslím. Čekat to tady trošku. Ne, grafiku jsem nechtěl, hudba. Tak. Kde seš? On spadl. Kde je to? Co? Zlato. Já nevím. Na vrchu úplně. Úplně tam je jenom jeden zdroj zlata. Což je úplně na hovno. Oh shit, já jsem spadl. Ne. Kamo, dej si ten mikrofon dalo do pusy. Tak jo. Ale ne moc. Tak. No jo, dobrý. Kde je obchod, ty vole? Kde je obchod? Já už ho vidím, dobrý. Hej, jak se tam dá dostat? Já nevím. OK. Modří jsou down. Hovno, jo, jsou. Takže jenom jeden modrý. OK. Hej, nechceš mi donést meč? Ne, Prosím. já nemám. Já nemám vůbec nic právě, že. Kámo, jdou na mě červení. Já teďka tady snažím se farmit nějak bronz, takže jako po mně chtít meč, to nevím, jako úplně, jestli to půjde. Čekaj, já jdu za tebou fajtit. Ale nemám ten. Dej mi prosím, když... Počkej, my jsme zelení, já jsem blbec. Já jdu proti našim. Ty jsi debil. Jo, vidíš ten kill? Mhm. Víš, tak jsem dobrý? Kámo, teďka ke mně nesmí nikdo přijít. Tady farmím. Co? Hej, když tak, jestli nemáš 2 zlata. Nemám 2 zlata. Nemám ani 1 zlato, čekám na první. To nechci. Už mám 1. Hej kamo, to mi přijde nějaký divný, jenom jeden zdroj zlata, to není, jo, tady Si je. myslím, že budou ještě výš. Jo, jsou tady výš a já jsem kripl totiž. A vzal jsi je? Jo. Máš? Kolik mám máš? 3.
Počkej, co jsem to chtěl? Jo, ovec. Já mám... Hej, počkej, kamo, nevím, keří jsme. Zelení. To vím, ale jako nevím, kde máme sídlo. No tady. Já až Hej, kámo. No, Víš, jak jsme hráli minule? no. Ne, tak jak se odpojil? Hej, já jsem našel ten legendární meč. Fakt? Jo. Co to se máš? Šíp. Hej, půjč mi jeden ten. Co, zlato? Jo. Já nemám. A kolik měš? Jo, vem si. Kde seš? Já jdu snipit. Chceš to jedno zvrátit? Ne, dobrý, v pohodě. Vrátit? V Ten pohodě. sniper. Jaký ty snipy tady? Jasný. To je moc. Hej, kámo, tak počkej. Hej, žlutej. Daří. Ne, tam se netrefím. Počkej, já jdu pro nějaký... Já už mám... Já nemám jídlo. Kurňa, ne! Já jsem chcípl, kámo. Oh. To naštve. Nemáš nějaký železo? Jo. Tak mi pojď dát nějaký, já mám málo. Tak pojď sem. Hej, kámo, kde máme vlastně postel? Na vrchu. Jo, vlastně. Jsem stál vedle ní. Kde seš? Nahoře. Jo, už jdu, čekej. Ty nemáš? Ne. Mentále. No, co je? A? Jo, dík, přesně jsi mi dal. Co? Přesně na plnou výzbroj. Za železo. Já jsem měl nějaký. Třeba lepší meč. Já si jdu na Lucky Block. Hej, dělám meč, jo tady. Já si jdu na Lucky Block. Já chci taky, ale... Tak pojďme na střed, nebo jdeme někoho zničit? No. Já čekám na Lucky Block. Čekej. Kámo, tak tady než se dočkám železa. Čekej. Jdem na červený. Ne, pojď na modrý, vole. Hej, máš krumpáč? Jo. Oh shit. Oh shit. Mám 40 zlata, kámo, teda železa. Kde jsi to zebral? Tady u modrých, ne? Kámo, Matilda, ne, já jsem mu vypustil. Ber to. Kámo. On tady bude někde zakempenej. Hej, tady je betka. Já jsem rozbil betku modrým. Betku. Ne. Jo. Kill, bitch. Hej, potřebuju tě nahoře. Já už jdu, počkej. A kde seš? Hej, kde seš? Já jsem úplně nahoře. Jo, takhle ty, já jsem tady u modrých, vole. Aha. Tu počkej. Já jsem jim tady totiž, hej, k nám někdo, ne, nejde. Já jsem jim totiž byl krát zásoby. Jsou žlutí, tady nepotřebuju být. Kámo, já potřebuji ještě jedno zlato. Jo, mám. Bitch kill. Dobře. Kurňa, po mně někdo snipí. Nepotřebuju být úplně. Hej, vem mi nějaký. Jsi asi mrtvej, co? Ne. Ne? Jo, ty jsi někoho zabil. Hej, vem mi nějaký zlato. Jo. Aspoň na ten nejhorší luk. Počkej, potřebuji ještě jedno. Já ti ho dám. Tak mi Pojď pojď sem. pomoct. Počkej, já si jdu vzít jenom lucky bloky.
Mám 12 lucky bloků, jo. Kámo, meč. Zlatý jabko, to se hodí. Elik, ten se taky hodí. OK. Krumpář, ten se hodí. Brnko, to se nehodí. Další elik, ten se taky hodí. Luk, ten se hodí. Ten se hodně hodí. Jaký? Jenom šíp potřebuji. Počkej, jak se leze dolů? Tyčka, tož ta se vůbec nehodí. Oh, nether čestka. Teda end čestka, další end čestka. Kolik těch lucky bloků máš? 12. Ej, kámo, mě si to seká jak svině. Oh! Dobře, Mám dobře, svor! kámo. Kámo! Já mám svor! Pojď sem. Pojď, dej mi nějaký, potřebuji šíp jenom. Šíp. Chceš aj luk? Ne, jenom šíp. Mám ještě jeden lucky block, chceš další? Ne. Už, počkej, já jsem teďka, on mi teďka vyplivl ten lucky block šíp. Ej, si děláš prdel. Šíp. Si koupím 8 jenom. Hej, kámo, já mám ten sword, chápeš to? Co to bylo? Víš, No. jak je silný ten sword? Jo, já mám elík. Jabko. Já jdu na červený, pojď se mnou. Počkej. Krumpáč. Chceš krumpáč? Ne, dobrý. Elík. Luk. Kámo, já se nenechám zabít, Krumpáč. Hej, kde máš tu čestku? Teda, jo, čestku. Počkej, já jsem mu ještě nikdy nedal. Tak jsi měl dát. Bacha, Matildy. Kámo, kolik toho mám? Jsem mrtvej, kámo. Matildy. Pak další. Jo? Já jsem to tady chtěl odkopat krumpáčem a už jsem to nestihl. Pojď sem, já ti dám nějaký věci. Jo. Hej, kámo, škoda, že ty věci nezůstávají. Jo, no. Jako, Nebo že- aspoň nevypadnou. No, pojď jako, sem. no to, kdyby vypadly, tož tady má, já jsem byl tady u nás doma. Jo, ten šíp mi fakt pomůže. Jo, i look, to je dobrý. Dík. Jo, meč. Dík. Jo, super. Co toto? Síla? Kámo, já mám lektvar na sílu. Ček, jo, já jsem to měl taky. Ej, počkej, ty máš jedničku level? Luk? Jo. Tak já ti dám 2. Jo, dík. A Matildu. Jo. Pojďem. OK, jdem na to. Jak chodem? To já nevím, já si jdu pro zlato. Ne, já si jdu pro zlato. Mentál, kdo to tady zadělal? Ježíš, to jsou retardi, proč to zadělali? Já jdu na modrý, ne, nejdu na modrý. Jo, já jdu na modrý, tam bude strašně moc věcí. Kamo, mám stack železa. Kámo, já jsem ale chcípl. Vidíš mě, kde jsem? Ne? Tady nahoře, podívej se nahoru. Tam? Já nevím, jak se tady má dolů. Já si jdu k modrý. Hej, nechceš mi tady postavět ten? Nemáš nějaký bloky? Ne. Kup tam nějaký bloky, prosím. Já zase nechci zabít. Počkej, já si jdu. Kámo, tož tady toho. Hej, tady je strašně moc věcí. Někde pohni. Kámo, počkej, ty tady, já mám stack železa, já si jdu pro lucky Já mám block. 24 goldů. Já si jdu pro lucky, hej kámo, já mám úplně mega moc. Dělej! Počkej, lucky bloky potřebuju. Sniper. Kámo, mám 14 lucky bloků, jestli mi nepadne, tam mám meč. Mám luk další. No, ten mám už, dobrý. Ten už nepotřebuju. No, krumpáč, ten se hodí v pohodě. Další krumpáč. Nic. Zlatý jabko. To mám taky vlastně. Luk. Další. Bacha, ovca. Jo, dobrý. Proč tady jsou s náma všichni? Kurňa. Fakt je tam ovca. Ne. Já jsem to přežil. Hej, teďka to se podíváš potom na ten záznam. Kámo, to je úplně luxus. Hej, tady. Dobrý. Tady je krumpáč.
Počkej. Mám dalších. Oh! Hej kámo, potřebuji tady pomoct. Jo, počkej, už to bude. Bohužel to bude. Fanošu, drž hubu, jo? Ne! Umřel jsi? Jo, ty vole. Ach jo. Mám Matildy, to je v pohodě, já to zvládnu. Ej, mně se to úplně mega seka tepe na hovno. Mně vůbec, já mám 78 FPS. Ale jakože tak, jakože mně se to vrací. Jo, to se dělá. Tepe na hovno. Ty vole. Já si jdu pro to. Pro zlato. Mám. Kolik máš zlata? 3. Kde máme ten? Jo, tady. Už to vidím. Počkej, já tam... Kam já možná umřu. Oh shit, já umřu? Já už jsem umřel. Haha, ne, neumřel ještě, ale možná umřu. Ne, dobrý, v pohodě. Oh, další železo. Jdu si koupit další lucky bloky. Asi taky. Z toho se docela hodně dobře dostává. Jdu si... Jo, shit, tož tady bude hodně toho. Jo, už mám další stack. Kámo, já chci zase těch 24. Zlata. Tady nebudu. Počkej, meč si ještě koupím. 5 goldů. Nechci. Potřebuju... Sheep. Potřebuji ještě 2. Dělej. OK. Lucky block. Mám 3 lucky bloky. Oh, lahvička mi padla. Na nevidíte... Ne, svižnost, to je super. Speed. Další end truhla, ty vole, to mi fakt pomůže. Meč. Super. Si vypiju, ale to mám na jak dlouho? Na 3 minuty, to je super. Teď jsem rychlej, jak sračka. Kámo, tam bylo asi 7 Matild na mě. Umřel jsi? Kámo, jsem teďka rychlejší než tvoje mama. Teďka mě nikdo nedožene, jenom tak. Ani Matilda. No. Co jsem to chtěl, jo. Kruk. Počkej, žlutí, hej kámo, já jdu na žlutý, tady, dívej se, tady je. Stack železa tady je. Jo? Zas? Jo. Hej, to mi taky. Tak si pojď. Tady, v truhle je tady... Ne. Pojď nějaký meč aspoň. Kámo, Matilda, oni tady na mě poslali Matildu. Nech mě, Fanušu, ne. Já umřu, kámo, já umřu. Ocean. Jde za mnou ta Matilda, doufám, že ne. Ne, už za mnou nejde, kámo, já jdu dom. Počkej, co mám? Chceš luk? Mám, Level 3. ale mám stack železa, takže si jdu pro lucky bloky. Hej, když tak, já chci taky něco. Tak si divle. Ale jsou tam pořád jenom mám 16 lucky bloků. Dej mi aspoň 4. Ne. Já Prosím. chci, aby mi něco padlo. Co mi padlo? Luk. Mám lepší luk? Bezedný toule. Dvojku. To je nejlepší luk. Já mám taky. Kámo, dí, co mi padlo? Mě taky teďka. Bitches. Počkej. Meč, nepotřebuju. Já ho potřebuji, dáš mi ho? Další luk. Dáš mi ten meč? Lepší luk. Oh! Ne, dobrý, tak to jde na hovno. Dáš mi ten meč? Jo, počkej. Další luk. Vždycky bude horší. Explosiv. Další, ten je to dobrý. je na hovno, mám 2 už. Tak ho dej někomu. Další luk. Zase ne, nějaká srejda. Krumpáč. A zlatý jabko. Čestka. Čestka. Další luk, ty vole, mám 10 luků. Kurde, kdo tady bouchá? Aha. Ty jsi retard. Kam mám na 3 Matildy.
Já mám 10 luků, ve. Mám 5 Matildem. Počkej, já mám 3 Matildy. Další lektvar na svižnost. To si dám. Já mám na sílu. Mě nedoženeš jenom tak. Jo, No. dobře. Ty vole, nepotřebuju. Chceš meč? Jo. To je dvojkovej? Já nevím, co to je. Jo. No, vem si, tady máš další. Já nechci mentál. Mám dost, ve. Nemáš železnej? Vezme. To jsem nebyl teďka já. A kdo? Ty už nemáš? Taky bloky? Ne. A to Já si jdu pro železo. Nejdeš. Jo, jdu. Na, Tak máš ty meče. já si jdu jo, vem je. Já si jdu na žlutý a tam budou ty železo. Počkej. Moc ne, no. Červení. mezerník. Oni to tady kradou. Aha, já myslím, že jdu k nám. Meč. Glowstony. Jabko. Šíp. Já jdu všem ukrást jejich zásoby. Počkej. Ještě? Jo, ještě 4. Na tebe použiju Matildu. Matilda, kámo. Já nevím, kde máme. A tady už to vidím. Chceš meč? Jsem mrtvej, bacha, k nám jde červený, jo? Bitch. Jde. Někdo ho... Co je? Já myslím, že za chvíli umřu. Dobrý, Proč? ještě jsem neumřel. Už to už je nic ničeho. Oh shit. Kámo, to chceš vidět na záznamu. Co? Hej, doufám, že už to dlouho nebude trvat. Už mě to nebaví. Kámo, na mě šlo tak 10 Matild. Ne, tak to ne, ale 7 určitě. Jo. A já jsem to dal prostě největší mák. Jak chceš nějaký to zlato? Jo. Tady je šulda. Podle mi šíp, hej, dej mi luk. Počkej. Pojď za mnou. Jde. Pojď do základny. Já si jdu vole na železo. Já mám 33 zlata. Ale já si, tak počkej, já si jdu na železo. Tak počkej, já si jdu na železo. Mám. Obre, už mám 25, to stačí snad. Na 5 loktě. Tak mi kup něco, ne? Co bys rád? Nevím, mě to je jedno. Mám... Šíp mám. Ne, šíp mám, to mi nekupuj. Chceš trojkový luk? Jo, Tak pojď sem. jsem tu. Ti dám lucky block za to, jestli chceš. Já jsem to hodil tomu blbcovi. On to zežral, ne? Ne, je to za ním. Musíš tam jít. Já už jdu. Máš to? Jak Musíš z jsem? druhé strany. Jestli tam Jo, bacha, už tam jdu. Mám ho. Nech ten lucky block. Co z něho padlo? Svížnost. OK. Oh, síla. drž. Asi. Taky na to ubudu. Další svižnost. Další svižnost. Já mám 3 svižnosti, kámo, a 2 síly. Ne, naopak. Všechno. Hej, Aha. kámo, teďka. Budu nezničitelný. Pojď se mnou. Musíme jít. Jdem, kámo. Já mám Kam- 6 Matilda. Kámo, jak mám asi Teďka mám 27 zlata. Já bych to měl někomu. Hej, pojď mi pomoct, já nevím, kam mám jít. Já už vím, dobrý, pohodě. Kámo, teď mě nikdo nemá šanci zabít. Pojď se mnou. Počkej, dáme si někam tajnou čestku, pojď. Ne, pojď se mnou. Zelení. Ne, červení. Vy jste za... Červení. Červení jsou kde, vole. Tady. Jezdí tam horem. Jsem umřel. Jsem si nevšiml těch min.
Hej, kolik stojí miny? 3 myslím. 3 zlata? Ne. 3 železa? Tak to jdu uhraničit všechno minama. Protože oni tam mají taky celou cestu pominovanou, kámo. Kámo, mám nějakou stížnost. Nech to. Dík no, že jsi mi nechal jedno. To mi fakt vyplatí. Mhm. Tebou jdu na vaši střechu. Já jdu všem počorovat ty suroviny. A i modrým. Kde modrý? On je tam nahoře. Já nevím. Hej, buď ticho, Franto, jo? To jde všechno slyšet. Bohužel to budu muset zas všechno to stříhat. Co, zas, ne, tak ne, zas ne, ale jako. Prostě to budu muset všechno stříhat. Kámo, to jsi neviděl. Ty vole, Ne. počkej. Kámo. Víš, kolik mám Matyot? 7. Ty jsi blbec. Víš, kolik mám Lucky bloků? 11. To je na hovno. Nějaký ty lucky bloky tady si. Na Ty seš tady. Nech to, hej, to je moje. Já nemám nic u sebe, vole. Yes, dostal jsem ten nejlepší meč, co jde koupit si. To je super. Já mám tady 18 zlata, kámo. Hej, tak mi něco kup, ne, asi. To co chceš. Něco, co je dobrý. Tady máš meč. Meč mám, vole. Iron bloky. Sand Look, hej, dej mi radši šíp. Mám explosive bow, takže to je super. Hej, já mám další. Ne, nemám, dobrý. Dík. Hej, já mám 2 železný meče. Proč mám level 1? Potřebuji 7 ironu. Počkej, co je toto? To si vem. Nechci. Jdem, pojď. Jo. Počkej, nažeru. Vezmu si tohle. Kolik stojí ty poušny? Nevím, já jsem si je nekupoval. Pojďem. Koupím. Na červený, já jsem tam pár těch min už vypotřeboval, tak pojď se mnou. Já tam dám Matildy, kámo. Nemají šanci, hoši. Hehe. Jaký mini tam? To znič tým. Si čum, vole. Jak to tam buchá? Běž. Jdu mít mečem. Pohodlně z něj. Hej, není nějaký moc silnej? Chlapec. Toho s tím mečem. Já tam nejsem už. Pojď za mnou, pojď, rychle. Proč? Dělej. To zvládneš. Dej tady za debil. Oni tam stojí, jo, a je to zabíjí. Tak když. Co bys dělal ty? Kámo, já mám nějak moc zlata. To se mi nikdy nestalo. Kámo? Počkej, ne. Hej, pojď za mnou, musíš mě jistit. Počkej. Dělej, jsou tady 3. Jo, mám luk. Ale ne, ty ne. Kamo, on má dobrý meč. Nechoď tam sám. Ty vole, kolik toho Hej, mám? vem si krumpáč a pojď, dělej. Počkat, debil. Počkej. Jen tam na minu.
Oni si myslí, že když na mě pošlou Matildy, že jim to pomůže. Proč? Ty jsi pod něma, ne? No, jim to nepomůže, já jsem pod něma, no. Oh shit, tak jim to pomohlo. Ale nejsem mrtvej. Máš nějaký bloky? Dělej, jo, mám 58, tak makej, ale. Hoši, tady myslím, že... Kimotel. Kámo? Oni za chvilku bouchnou, víš to. Oni nejdou za- Hej, udělej si kolem sebe zábranu, ať nemůžeš spadnout. Tak jo. Čistím, když tak. Nebo oni vlastně nemají zlato, že? Já mám 56 zlata u sebe. Myslím, že tohle vyhrajem. Já si myslím taky, ale není to jistý. Když tak tě tady jistí mina. Jde. Za Jo. to... Počkej, já to tady zkusím nějak. Hej, máš krumpač? Tak pojď. Počkej. Co děláš ty debil? Nechoď na mě. Ty jsi debil. Ne, na mě ne, ty jsi debil. Ty jsi debil. Jsem mrtvej. Ty jsi úplně Pojď mi udělat luk, ten nejlepší. Ty jsi Kde jsi? nejlepší. Počkej, já jsem doma, vole. Hej, počkej, ale oni teď je tam nikdo nehlídá. Tak mi podívat ten nejlepší luk. Počkej. Tak napiš tomu z našeho týmu. Ať týmuje, ne? Musí to být pořádný chlapák. Počkej, jdu. Kaž toho, co tady má. Ty vole, to beru všechno. Hej kámo, úplně všechno. Co? On tady nechal úplně mega moc věcí, ten někdo. Hej, udělej mi ten exploziv. Kde, vole? Já nevím, on nefunguje. A kde to máš? On tady není ten exploziv? Je? A kde jsi? Já jsem tam... Ej, vrať mi to mentále. A co? Věci. A který? Moje. Na. Tady byly nahoře. No vrať to tam pěkně. Aha, já už jdu. Ale udělej mi ten luk. No Na, nevím. máš to tady. Když mám tady stak zlata u sebe. No tak na, tady to máš všechno. Ten šíp mi Hej. dáš? Chceš šíbají? Mm. Kámo, kolik toho mám? Dělej. Ty latky bloky. Vezmu nějaký meč, jo? Ej. Hej, nemáš nějaký zlatý meč? Teda železný meč máš? Mám. Tak mi udělej. Čekaj, se vezmu lektvar, jo? Počkej, nějaký ty lektovary. Kámo, tady jsou červení. Ne, my jsme prohráli! Já vím, oni jsou tady. O, já jsem přežil. Ty jsi uzdravení, rychle. Hej, kámo, my jsme blbci. Rychle. A já jsem je právě že teďka viděl. Rychle, pojď. Dej mi ten luk, ty vole, dej mi ten luk, nebo se poseru. Dej mi ten luk, dělej, dej mi ten luk. Dej mi ho. Dáš mi ten luk? Mám 2. No tak mi dej. Toto jsem chtěl. Díky. A ještě meč? Nějaký? Jo, ten se vezmu. Na. Pavle. Jo, jdem jo, dík. Jdem kámo, to musíme... Já chci nějaký to jídlo. Co si myslí? A to je náš, aha. Počkej, už to bude. Kámo, to nesmíme projet. Otoč se, měl jít hor. I am fighter. Na mě nikdo nemá. Měl jít hor. Ty jsi umřel? Ne. Ne. To vidím. Ne, neumřel. Umřel. Ne, neumřel. Ne? Ne. Dobře. Aha, ty seš tam? Mám tady samý krumpáče, mi padají. Tak dělej. Počkej. To tady úplně killím, ty červený. Pojď, dělej, musíme tam jet. Musíme jim snížit betku. Kam je tady úplně killím. To nechci. Máš krumpáč? Jo, ne, nemám.
Ej, kámo, ty česky jsou úplně plný. Je vlastně. Kámo, hej, pojď, dělej, musíš vzít. Počkej. Mám explozivní granáty. Dobrý. Ještě jeden můžeš. OK, já jsem to tady trošku odbouchl. Jím ty miny. Jak? No, já jsem na ně šlápl. Pojď. Dělej, vole. Na červený. Jsem za tebou. Já mám tady granát, ale Do prdele. Matilda, hej, podkopej to pode mnou. Bude. Já jsem to přežil. Já taky pomoc! No, pomoc! Já nemůžu. Je tady ta Matilda? Já budu střelovat starýma. Hm. Jdi tady nahoru. Hej, pojď za mnou horem, pojď za mnou, máš bloky? Ej, kámo, tam má. No, pojď za mnou. Nemám, já mám jenom 10 Matild. Jsi debil. Ej, kámo, ale tak si tam běž pro ten. Ne, běž pro bloky, rychle, tady je cesta, ty vole. Oh shit, tak tady je to jinak obrněný. Kde? Pojď. Počkej, jak do pro bloky. Já jsem koupil endový. Ty jinačí Ty body. vole, to jsou retardi. Jak se tam dostanem? No právě, že kup mi nějaký bloky. Já žádný nemám. Já jsem koupil špatný bloky. Ty jsi ho zabil. Dělej. Já jsem Stav. koupil špatný bloky, Pavle. No tak já jdu pro bloky, no. Já nemám vůbec žádný ty. Já si jdu pro bloky. Ať ti řekne, kdyby někdo šel. Mhm. Kamo, tady je Matilda nebo někdo, něco takového. Hehehe. Já koupím ty bloky za to, co tady nafarmil, jo? Jo. OK, pár bločků. Pár stačků, bločků. Málo. Mám 20 000 staků v pohodě. To valíš. Kámo, já jsem tam. Fakt? Čum, kde jsem? Já tě nevidím. Ty nemůžeš mě vidět. Jak to, kde seš? Jsem nad něma. Počkej, já jdu taky. Čekej na mě. Ej, teď to už nemůžem Hej, prohrát. ty jsi to udělal z endových bloků, kámo. Já vím, já jsem je koupil omylem. Ej, pošlem tam na ně úplně mega ovec. Počkej. Počkej, jak se tam dostat, abych to... Čekej na mě. Ty podržíš shift. Co tam přede? Pozor. Já spadnu, kam, já to vidím. Kde seš? Hej, ty tady nejseš, kámo? Je tady. Jsem. A kde? Já jsem tady. Já nevím, jak se tam mám dostat. Já jsem na jejich střeše. Já už to vidím. Ne, Však skočíš dolů, ne? ukážu ti do- Počkej. Kamarád vůbec neví. Kde je? Počkej, jdu sem. Hej, pojď ze zadu. Ale tam na to nejde. Ale jde. Jak se tam můžem dostat? Jo, kámo, tady má to jde. Kde? Kde se? Pojď za mnou. Nejde. Jde to, pojď za mnou. Máš krumpač? Nemůžeš to prokopat. Pojď za mnou, neboj, já to neprokopu. Kde? Uvidíš. Oni tady mají díru. No, tak ne, no. Ty vole, mám místo, kam můžeme jít. Pojď za mnou, rychle, pojď za mnou. To jsem za tebou. prokop to jinak. Máš krumpač? Jo, uhni. Tady to uhni, jo, tam to prokop. Jdi. Víš ty? Tak jo. Tak vem krumpač a rychle hledej betku. OK. Ne, tady víš to. Tam je. Kamo, Je tady. rychle jedu zabít.
Dobrý. Dělej, dal jsi to? Dal jsi to? Jo, Super. jdem na ně. Kde mají spawn, ti blbci? Tady. Běž do... Dej. Jde červený, jeden červený, kámo. Počkej, asi... Co je? Jsem ale posral. Stejnou cestu ke debu. Kamo, tady jsou 2 jabka. To beru. To zvládnu. Ještě jedno. Tu mají železo. Se taky díval. To si koupím. Já jdu pozabíjet všechny. Počkej, já si koupím... Toto, nějaký ty mini. Pojď na zelený, na Ty zelený. jsi zelený. My jsme zelení. Jo, aha, už vím. Tady červený, já ho mám, já zabiju. Kde je? Tady. Kde? Tady. On jde k modrým, pojď za mnou. Co Ještě vidím. děláš? Ne, jabko. Počkej, já mu ten pošlu Matildy. Ne, posil, jo, pošli. Tak stůj. Počkej, nezabíjej ho, prosím. Já ho chci zabít Matildama. Bitch. Jo, Ne. vyhráli jsme. Nezabíjej ho. Jo, konečně, dneska se ten díl povedl. Jo. Kámo, dobře mi. Jo, hej, už to jsme na konci vysklili, takže já se s vámi loučím a čus. Čaute.